No, co je? Aha, je tam koronavirus COVID-19. Ne, to je záznamník, zanechte vzkaz. Píp. Víš, chtěla jsem. Hele, jestli mi něco chceš, tak mi to řekni na rovinu. Nemám čas se s tebou tady teďka vykecávat. Četla jsem tvůj inzerát a tak mě napadlo, jestli bys nechtěl se mnou na rande. Na rande? Říkáš na rande? A poslyš ty, nejsi ty náhodou taky bakterie? V poslední době mě pořád oxidujou a chtějí se mnou něco mít. Ne, já jsem. Za tenhle týden mi snad volali 100krát a pořád mi lezou do mýho bytu. Víš, jak mi trvalo dlouho, než jsem se tady usídlil? Kolik kilometrů nalítal a kolik zemí navštívil? Nejsem bakterie, jsem. Když nejsi bakterie, tak kdo jsi? Kvasinka? Nebo snad dokonce plíseň? Nebo co k sakru? Jsem chřipka. Aha, a co jako? No, jsem taky virového původu. Takže jsi nevlastní ségra, teta nebo snad babička? Nejsem úplně z tvé rodiny. Tak co teda po mně chceš? Líbíš se mi a chci se s tebou sejít. Fakt? Tak to jsi teda první, kdo mi to řek. V poslední době se mi všichni vyhýbají a já nevím proč, teda až na ty bakterie. Já jen, že jsem sama a nemám žádného parťáka. Jakého parťáka? A k čemu ho chceš? Bože, co jsi vůbec zač? Vždyť se s tebou nedá normálně konverzovat. A o čem si chceš jako povídat? Hele, já končím. Na tohle nemám nervy. Možná někdy jindy. Tak proč jsi mi teda volala? Když nechceš mít se mnou malinký virátka. To fakt nemá smysl. Ruším hovor. Ale